Dáme si pivko? Já si ty řídíš. Já si jo. Nebo, Tome, je mi to líto, ale ty zrovna řídíš. To je jenom finta. Tak já si dám pivo. Tě neulíčím ten pivo. Počkej, jo. Dvě piva. Ano. Jaké piva? Čeho se sněš? Tady na Instagramu mě to, mě to poslal, víš. Nevím, jestli se dá zase chce zpátky. Dojete za náma do Frýdku místu, tak tam život už nejedu. Prcina. Ty jedna culíkatá čubino, nechceš mi vyhulit čápa a doufám, že nemáš píču jak odvírák.